Pozor na pozorný skandál se odehrál ve vazbě na americkou pomoc Ukrajině a burzu kryptoměn, kde muž jménem Sam Bankman-Fried, burza má zkratku FTX, zašmelil nějak miliardy a miliardy dolarů a z všeho, co je o tom známo, tak ty peníze šly ze Spojených států na Ukrajinu. Tamní vláda ovšem místo, aby vkládala do účelu, které deklaruje, například pomoci lidem a tak dále, tak je investovala na tu burzu kryptoměn, kde se tedy ztratilo několik miliard dolarů a vše nasvědčuje tomu, že to bylo velké korupční propojení. Nabízím dva články na toto téma. Jeden od slovenského právníka doktora Weisse a druhý je z Aeronetu od úplného pana doktora VK. V té souvislosti s Českou republikou koluje taková nepěkná fáma. Já to budu zatím nazývat fámou, protože nemám proto žádné bezprostřední důkazy. A sice, že těch 10 miliard, které si Česká republika půjčila za velmi drahou dluhovou službu ve prospěch Ukrajiny, údajně také neskončilo na Ukrajině úplně, ba dokonce značná část prý někde jako i jinde a měli se o to dělit jedni i druzí. Takové nepěkné prostě příběhy se povídají. Myslím si, že chceli si vláda zachovat poslední špetku jakési přijatelné reputace. Možná by neuškodilo, kdyby zveřejnila, ze kterého bankovního účtu, kde ty peníze přijala, na jaký bankovní účet je zaslala a tak dále. Prostě, že by učinila celou tu transakci transparentní. Jedině tak lze asi zabránit šíření fámy, že místo pomoci zemi zvané Ukrajina se tady odehrával nějaký temný kšeft. Já to netvrdím, já jenom bych doporučoval vládě, aby se chránila tím, že zveřejní spravedlná fakta. Samozřejmě transparentní a přesvědčivou cestou.